OK, dobrý den, já vás vítám zase u dalšího videa, další reakce na Fezio a bude to banger. Na konci videa se dozvíte, co bude za příští video a že se do toho můžete tak trochu aj zapojit, nebo ne trochu, prostě hodně se do toho můžete zapojit. A teď se ale vrhneme na to, jak tady Humy a, nebo nevím, kdo tam bude ještě, ale snad tam bude někdo víc, prostě tady máme už Humyho. Tak Humy znič nezničitelné auto a získáš 20 000 korun. Uvidíme, jak na to Humy bude jako reagovat, nebo nereagovat. Jestli Humy zničí auto, my jdeme na to. Když totálně rozsekáš auto, vyhraješ! V tomhle videu budou Humy a Vítěz... Takže Humy a Vítěz. ...soutěžit, kdo získá více kilo z auta! Klasicky jde na Ústí a nevím, co je na tom divnýho. Budou na to mít 3 kola vždy po 5 minutách, ale pokaždé budou muset plnit nějaký úkol. Tak uvidíme, kdo bude lepší. To vypadá jak nezničitelný auto, to vypadá jak ta Tesla. Na začátku. Tak jo lidi, všechny nástroje jsou připraveny na svých místech a za mnou je i sekce 40 úkolama a kluci si postupně budou vybírat nějaké číslo. A já si myslím, že třeba může začít Vítěz. No, já nevím, co bych si vybral za číslo Huminy. Mě baví jako, já nevím, mě to prostě baví, to je ta jejich mluva. Chceš mi poradit, co bys vybral ty? No, za mě vem si 25. Ou, jelikož Humy je dneska můj protivník, tak ho určitě neposlednu a vezmu si třeba 18. Tak, já si jdu tí, a co tam je? Špatné nástroje, ne! Tak tohle lidi bude vážně vtipný, ale Vítěz už může začít za 3, 2, 1... No, jdeme se podívat, co tady máme za nástroje. No, co? Co s tím mám dělat? To nefunguje tohle. Co? Ti vůbec nic nezničím. To jsou A proč, když on jakoby na to nemusí ani ty nástroje používat, ne? On může třeba okopnout zrcátko a má to tak nějaký kila. K ničemu nástroje, co bych mohl ještě použít? Tohle ne, to se mi nic nedělá. No Vítěz, ale časový limit ti běží, tak chvátej! Já se snažím! To radši můžu... Ale 5 minut jako to je celkem dost, 5 minut. Jakože, no, naprostě zničení nějakých kill z toho auta. Dobrý, mám první čas, musím ještě asi druhý zeptat, já nevím, co mám dělat! Dobrý, jo, je venku, a teď bych mohl kurva, tohle to nejde, tohle to bych mohl zkusit. Co? Dobrý nápad, Vítěz! Když tohle video budeme 1000 zhlédnutí, seženu auto, nějaký auto a takhle ho rozebereme. Dáme si demolici nějakého úplně random auta, zdemolujeme si nějaký auto prostě, když tady bude 1000 zhlédnutí na tomhle videu. Takže posílejte babičce, tetě, strejnovi, dědečkovi, babičce, uje a zničíme si auto. Nic jiného, co bych mohl urvat. No, to já nevím, takže chceš se vzdát? No, asi končíme, s tímhle tím už nic nez... Kámo, prostě do toho mlaď, kopej do toho, vole, prostě něco dělej. Můžu. Tak jo lidi, na řadě je Humy a Humy, ty už si vybíráš číslo, tak jak chceš? No já si vezmu tu 25, když si nezal Vítěz, určitě tam bude něco dobrýho, tak... Určitě tam bude něco dobrýho. Ani? No, to jsem zvědavej. Slis? To s tím mám asi rozbít. Jestli byla toho mého reakce. No tak to by si mohl být třeba ruce od slizu. No pokusím se teda. Fuj, no tak tohle je fakt nechutný. Ježiš, co s tímhle teď má... Jak má rukavice. Mám dělat, no jdu si vzít nějaký nástroj a jdu pořádně něco vysekat. No dobrý, tak Humy, tvůj 5minutový čas začíná právě teď. Tak já pojď. To beru rovnou kufr, ten bude hodně těžký, ale všechno mi to tady klouže. Tak jedeme. Tak. Tohle beru taky. No výborně. Tak. A teď ten kufr. Já bych kámo uřízl ten vršek tady celý. Tak, to jsem... Humy ví kámo, Humy ví. Humík chtěl udělat přesně to, co já. Vydavej. A přesně v tuhle chvíli už na rukách nemá žádný sliz. Ježiši, to spolu je škoda, protože to by taky nějakou váhu mělo, ale nevadí. Další věc a jedeme dál.
No výborně, Humy! Tohle se taky beru. Už teď to vypadá, že máš víc kilo, ale snaž se, čas stále běží! Co řekl, že máš už víc kilů? To je ono. Kolik mi zbývá? No, myslím, že ještě 3 minutky určitě! Napad mi ještě takový nápad, že v autě vezmu všechno možný, co takhle půjde, třeba tyhle bokery. Tak já mám ten Humy, on je genius, on se to připravoval, normálně 4 roky to plánoval, vole. Tak, výborně, ještě tuhle druhou, tak pojď ven, no, pojď ven. Já bych teda ještě urval volant a jestli to Humy ho napadne, tak kámo, mám jich propojenou mysl. Třeba jeden. Humy, ono to stačí normálně jako vysunout, ale chápu, že jsi dal fizi drink a trošku jsi to přecenil, no, nevadí. To rozsekám, tak co tady ještě můžu vzít, tady smetáček, ten taky něco bude vážit, co tohle? No. Ale jako, podle mě jako hodně na tom, nevím, kolik můžou stát ty auta. To nebude drahý, kámo. Bude troška. To bude třeba 50 tisíc, no ani to ne, třeba 25 tisíc jedno to auto. Takže 50 tisíc za auta, kámo, a vrátí se mu to hodněkrát, takže jako, dobrý, no. Zekám tady všechno, ještě máme chvilku. Další. Všechno to tady vám, všechno. Každý kilo se počítá, já jdu ještě ven něco sehnat, už mi zbývá jenom málo času. Jo, ty plasty se budou hodit. Nebude se tady ty plasty jako budou mít kilo, který potřebuješ, abych tady urval volant, ale necháme Humy pracovat, on je profesionál. Já už jsem myslel, že ho napadne urvat ten volant, ale Kája, štětka jedna, vole, zapískala. Kája, vole, jedna. Takže Humy musí končit svůj super lov na killy. Humy, co si vypršel? Pro nějaký genie, vole, já vím, že se tam řekl killa, vole, se se dělá brdel. Jdeme na váhu. No, výborně, tak to jsem zvědavý, kolik to bude vážit. To mě taky zajímá, uvidíme. Bude úplně spocenej z toho. Dobrý, chvíli počkáme a koukneme se, kolik to má kilo. 6,75. No, to je docela dobrý, ale mohlo to být mnohem lepší. Budu si muset máknout. A kolik to má? No, koukneme se a... 20. Ty vole, tam je dobrý rozdíl, kámo, rozdíl 20 kilo, vole. Kilo! Oh. Myslím si, že na první kolo skvělej začátek, jen tak dá. No jinde vidět, tak bude se úplně šťastný prostě ten Humy. Jo, vedeš! No Vítěl, asi by si se měl víc snažit, protože zatím to pro tebe nevypadá vůbec nadějně. No vypadá to s tebou úplně na hovno, Vítěl, jako. No každopádně, jaký číslo si vybíráš? No tentokrát, doufám, že to... 12. Bude nějaký dobrý, tak já si domů třeba 12. Přísahám, že jsem to neviděl. Fakt přísahám, že jsem to neviděl. Kámo. Tak já jsem nakonec propojený i s, vole, s Vítou. Tady, tak, co tam? Jo, nic, tak to je parádička. No. Tak to je skvělý, protože rovnou ti začíná časový limit. Parádička, lidi, a rovnou... parádička. Kámo. Fizi, příště si kup lepší auta, vem si, kámo, nějaký kamion a pozvi tam Aleše Bejra. Kámo, Aleša Bejra s Twix, normálně s Twixákama, ty vole, to bude kombo, to bude geniální. No začínám touhle baseballkou, protože chvíli jsem přemýšlel a napadlo mě, že bych rozbil všechny tyhle ty okna. Byť to nemajl a rozbíjej. A potom bych odřízl celou střechu, uděláme si... Takhle to nefunguje. ...to takovej kabriolet a bude tady vážit hodně kilo a já to nebudu zdržovat a jdu... Co? No. Víte, aby taky mohl přemýšlet, že třeba, vole, auto za 25 tisíc, kámo, nebude mít skleněný skla, vole, jasně, že je plast. Oh, jo, no, se... to pak musíme rozřezat. No, se na druhou stranu a zadek. A vzadu to asi je sklo, myslím. Nebo že by to možná bylo sklo, ale nevím. Nevím. Napište do komentářů. Jakože jestli se mu to povede, tak jako to bude mít hodně kilo, no.
bude fakt zajímavý! No, já si myslím, že první kus máme hotovej a musíme se hned vrhnout na další! To nestihne. Za prvý, kdyby si ten dement třeba rozhodl, že by si otevřel ty dveře, vole, aby toho nemusel řezat tolik, ale i tak to nestihne. No! Proč mě nenapadlo odřezat ty dveře? Kdyby to je geniální. Nebo třeba kaputu a kufr. No, kufr ho vlastně napadá, ale kapota třeba. Že mi tohle nezabere celý kolo, protože pak bych chtěl ještě něco vyrvat, ať mám co nejvíc kilo! No, to je pravda, Vítro, tak chvátej! Tady já jsem vlastně říkám, proč ty dveře jsou opravdu neotevřované. No hezky, Vítro, ty jsi mistr umění, vole, čaroděj a smoděj. Tak tohle mi teda nenapadlo, no, to má být dobrý nápad, protože ta střecha bude mít fakt hodně kilo. No ale on to nestihne podle mě to fakt nestihne, Vítě. No ale doufám, že to nestihne ani za tohle kolo, ani za to příští a já vyhraju, no uvidíme, co to nedá. O, dobrý, už to mám hotový, prosím, ať to jde. To nestihne za 5 minut, skončí tak dlouho, vole, se sral tam s tím jedním kouskem, to nestihne za 5 minut, to je fake, vole, to je fake fizi. Cože? Co? Ještě bych uřezal tady ten rám tady. No, Víťo, ale jsi si jistý, že tenhle ten kus se vejde do té bedny? Co, to se tam musíme jít, jo? No, co, tak já mám ještě asi půl minuty. Tak já mám něco jinýho, tak se mám to tak, co, tak chvátej, poslední vteřiny. Tak. Ach, jo, tu střechu jsem teda celou dobu dělal zbytečně. No, Víťo, nedělal to zbyt, že sem vejde podle mě, když to zkusí. Časový limit vypršel, takže na zadě je Humy. Tak co Humy, co tam děláš? No. Já už se tady připravuju a jdu si rovnou zvolit nějaký čísílko, tak jdeme na to, beru... 39. Třeba 40, anebo ne, můžu radši 39. Co to je? Pomocníček, tak to půjde jako jedna báseň, takže... Ty teďka otázka, typujte, kdo bude pomocník. Domča. Ne, tak chudej, nej by to asi byl. A nebo dom možná, to je taková kurva, ale tak půjdu domčů. Jdeme na to, jdu si pro pomocníka a pořádně to rozšvejáme. Tak Homi, tvůj pomocník je domča. Jo! Fizi, teda, hovno. Homi, tvůj pomocník je domča. Oh. No, on prostě domča rád ničí věci, no. Vítěze! Víte, jak jsem říkal, že to jako vítěz Humin možná trošku prožívají, tak... Ne, neprožívají to vůbec, protože když to porovnáte tady s domčou... V případě to už můžeme rovnou odstartovat! Chtěl zmlátit Anetku, nebo co dělal, kámo? Co dělal Blut, on chtěl zmlátit Anetku. Ale to je dobrý šalenský mistr. Kámo, udělejte nějakou challenge mezi Domčo a Humem. A potom na konci řekněte, že to je nerozhodně. Potom ty dva dementy pošlete do Clash of the Stars. To je geniální. A chci 3% z výdělku, takže to bude nějakých 300 tisíc. Ty kráso! A Humej, ty práco! Humej, ty práco! To taky podle mě nestihl, že to taky podle mě bylo střihlý. Kámo, oni dělají přesně to, co jsem říkal, že je geniální. Oni to mají jako, oni mě poslouchají, oni jsou si, no, chápeš to, ta propojenost. Sebe propojení. Se mi líbí tam ty Boris boty, vole. Hej, Domčo, v klidu, jako pomalu, snaj se. Zvládli jsme to! Já tam mám ještě něco tady vevnitř, vyr mi to všechno! Není to od oleje. Ty vole, Humy, ty seš kuc dementa, vole. No, výborně, ale kluci, ještě vám zbývá posledních 20 vteřin! Cože? Tak rychle, ještě něco dalšího! Volant, urvi! Všechno to urvu!
Já nevím, co mám dělat! Všechno to vám! Všechno to vám! Taký Spider-Man tu. Konec, kluci, jdeme na váhu! Ach jo, lidi, to mě fakt nenapadlo, že ta střecha se nebude počítat, ale mám aspoň tyhle ty dvě světla, ale ty mi moc nepomůžu. Kámo, ale proč by se nepočítala, ty vole, bych ji tam narval, kdyby mě to mělo stát život? No, kolik tam je? No, je tam 11,5 kila skoro. Chcete mi tvrdit, že Humi, teda tady ten trouba, předtím urval, vole, celý předek auta a vážilo to 6 kilo. Teď tam přidal dvě světla a má to 12. Chcete mi říct? Já, kámo, já to vzdávám, vole. No to je fakt špatný, ach jo. Ach jo. Ta pota se vešla, i to... Jak tam narval? Parádička, chunku, počkáme. No a kolik to má kilo? Ty krásu, to už má fakt hodně. Ty krásu. 77 kilo. No tak to se Vítě musí hodně snažit, nechci předbíhat, ale myslím si, že tohle je Humika Brumika! Kam? Oni jsou fakt na něčem, oni na něčem fakt jedou! Ničitelá! No Vítě, zatím to vypadá, že furt prohráváš, měl bys vybrat asi nějaký šťastný číslo. To je... 21. Pravda, to takže? Já jdu na to o šťastný číslo, co by mohlo být šťastný číslo, já třeba vemu tady 34. Skoro. Izolepa, co to znamená? Že ji budeš mít všude na nohou. Tak to se mi bude... Kamo, tak to je na hovno. Je fakt blbě pracovat. Tak, Víťo, ty jsme ti zalepili nohy. Já! Kamo, on má tak, vole, on má chlupatý nohy jak orangutan, vole. Kamo, a ta Izolepa, vole, to ještě taková bersovka. Kamo, jau, chudák Víťo, vole. Tak. Já budu chvátat, ale ještě se posilním tím letím... Humy držu, trávu, vole Humy, Vítě drž hubu a makej. Ten kamo. Tady ho mám jo, reálně půlku jsem z něj musel vylít, protože to bylo tak hnusný, to je fakt reálně jakože, jakože Zidlo Fizzy, ty ostatní jsou v pohodě. Ultra Boris je alright, kámo, Tropico to je, ale tak, proč to dělal Fizzy? Kdybyste taky chtěli, tak ho najdete v každý večer, co? No. Taky jsem ho tam koupil. No teda, výborně, ten ti dodá super sílu! Hej, a proč si beru ty sračky, nevezmu si vole tu palici a neodmlátí celý auto. Flexu a zkusím uříznout všechny čtyři dveře, abych Humy ho konečně dohnal, protože minulý kolo se mi fakt nepovedlo. No, tak, a teď jdeme, dobrý, musíme trošičku vylovit to. Teď se málem spadlo, já jdu radši, že sám. Tak pojď na to! Tady je rovnou tenhle ten plastík, ten jsem asi předtím urval, tak se ho můžem dát rovnou na hromádku. Tohle kašu s tou flexou se tam strašně blbě dostává, takže si jdu pro jiný nástroj. Co? Víťo, pěkně si... Ale jako, hezky jak tam skáče. Tam pro něj doskákej. Jo, doskáču, tak jo. Kou, čemu je tady to malý kladívko? Mám, že to tímhle kladívka... Jo! Tak očividně to asi funguje. Lidi, tohle je fakt náročný, ještě když nemáte nohy. No a... Ty si tam nemáš nohy? Máš nohy, vole, tak si nestěžuj. Ale vypadá to, že dveře už skoro máš, jenom kus, Víťo! Ty to tam skoro ani nedrželo. Ale to flexilo, to bylo fakt náročný, takže já si zase vemu tu svoji řezačku, odřežu tyhle ty kusy a pak vevnitř to zkusím co nejvíc roztřískat, ať toho mám fakt to hodně! Dobře, tak pojď na to! A proč nevzal ty další dveře? Robin, tak to snad bude. Tak, pojď, dobro, a musím doskákat na druhou stranu. Musím fakt chvátat, vemu jeden na to. To kašlu, na to je málo času, zkusím to urvat. Au. S těma sebe, ta rohama si to dělá fakt špatně. Dobrý, mám to sice bez tý gumy. Tak, a dáme to ještě tohleto. No dobrý, na to kašlu, já jdu dovnitř. A vlastně si musím doskákat pro kladívko nejdřív. On to ani tak jako neomezuje přítomníčení, ono spíš, že si musíte furt chodit pro ty nástroje, no. No! To se rozlítalo na kousky, tak tam dáme aspoň tohle. Víťo, myslím, že teď tady toho sbíráš docela hodně. Jo, to teda jo, tak dáme tam všechno z interiéru. Tak, výborně. Mám už fakt málo
času, tak jsem si doopskal sem dozadu a sundám taky opěrky jako humy a auto docela volo. Tak, tady, ještě dvě, tady mám. A s těma izolepama se to dělá fakt blbě, když je mám na nohou a nemůžu se skoro ani hejpat. Ale výborně, Víťo, tak, dobrý, ještě jedna aspoň. Jo, dobrý, a teď zkusím ještě rozmlátit tyhle ty plasty na těchto dveří. Co? Jo. Ne. Jo, snad jsem z toho stihl víc jak humy a humy. Nemyslím si, podle mě humy vyhraje. Tohle kolo nesmí zničit vůbec nic a třeba vyhraju, prosím. Tak jo lidi, máme tady poslední kolo a právě teď si bude vybírat číslo humy, tak humy pojď. No, tak já vezmu třeba... Hej, to video tak končí, podle mě humy dostane nějaký úplně, že prostě nebude moc nic dělat. A třicítku. Co? Mocníček předtím byl fakt super, tak doufám, že tam bude zase něco dobrýho, koukrem na to. Co tam je? Poslepu, tak to... To je na hovno, to je hodně na hovno. Neudělám asi žádný kila, ale budu se snažit, jdu na to. Tak jo homi, tvůj časovač startuje právě teď. Oh, no. Já to rozkýkám. Tak kámo, to je trouba, vole. No tohle je spíš nipný, skoro. Oh. A proč to mlátí, tohle nic nerozbije. To je trouba, vole. Ale vzdávám, když já nemůžu ani nic říct. No vypadá to humy, že takhle toho moc neuděláš. To ne, tak doufám, že ty kila stačily a budu vítěz. Uvidíme, jdeme na vážení. Co? Víťo, tvoje váha je jenom o půl kilo míň než humy. Jo, snad to s tím letím dorovnám. Cože? Au, ty máš ještě. Prosím. Tak, koukneme? Jo, skoro 80 kilo, takže jsem vyhrál. To je fake, to je podplacený, hej, to není fair. To není fair, vole. Skovrenej vítěz, vole. To není fair. Šikana, kašlu na to. Jak jsem na začátku říkal, můžete se zapojit do příštího videa tak, že to bude ask a vlastně použiju co nejvíc otázek, co jste mi kdy napsali na Instagram, takže tam budou fakt jako starý otázky a i ty nový otázky, abych toho bylo prostě co nejvíc, že jo? A bylo to úplně tip-top. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dávejte odběr, like, ty otázky napište semka na můj Instagram a nebo do komentářů, když to půjde. Dávejte odběr, like, sdílej to a jak jsem řekl, za 1000 zhlédnutí seženu auto a s mýma chábrama to rozsekáme. Čau.